Moje tchyně Věra Novotná stála nad nemocničním lůžkem, na prstu si pomalu otáčela nově koupený diamantový prsten a dívala se na mě, jak sotva dýchám pod kyslíkovou maskou. Její hlas byl tak klidný, až z něj mrazilo. Stejně umíráš, Hano. K čemu ti budou peníze, když ležíš v takovém stavu? Co je špatného na tom, že jsem z tvého účtu vzala 22 milionů korun na vilu v Průhonicích, na nové auto a na svatbu Lukáše? Aspoň bude mít můj mladší syn před rodinou nevěsty čím se pochlubit. Ber to jako svou poslední povinnost vůči rodině. 3 dny předtím jsem jí v kritickém stavu svěřila černou bankovní kartu, na které byly všechny mé úspory, výsledek 15 let práce v realitách a gastronomii. Lékař v Motole požadoval okamžitou zálohu na zahraniční léčbu jater, která mohla rozhodnout o tom, jestli se dožiju dalšího týdne. Manžel Marek měl vypnutý telefon, prý byl na služební cestě v Brně a jediná osoba u mé postele byla právě jeho matka. Z posledních sil jsem jí nadiktovala PIN a prosila ji, aby šla zaplatit. Plakala, držela mě za ruku a slibovala, že za mě bude bojovat jako za vlastní dceru. Jenže nezaplatila skoro nic. Do nemocniční pokladny poslala symbolických 10 000 korun, zatímco zbytek účtu vyčistila během 2 dnů do poslední koruny. Myslela si, že zemřu s pocitem bezmoci. V tom se krutě spletla. Když jsem se 3. ráno probrala z bezvědomí, měla jsem pocit, že se mi v boku otáčí rozžhavený nůž. Pokoj jednotky intenzivní péče byl bílý, sterilní a děsivě prázdný. Žádný manžel, žádná tchyně, jen pípání monitoru a chlad klimatizace. Sestřička, mladá žena s kruhy pod očima, mi upravila kapačku a po chvíli váhání řekla větu, která zněla jako rozsudek. Paní Svobodová, musíte okamžitě zavolat někomu z rodiny. Záloha, která byla zaplacena, už nestačí. Lékař musel zastavit dávky francouzského léku a převést vás na běžnou podpůrnou léčbu. Při vašem stavu je to velmi nebezpečné. Chtěla jsem se posadit, ale tělo mě neposlechlo. Vyschlá ústa ze sebe dostala jen šepot. Kolik zaplatili? Sestra sklopila oči. 10 000. Navíc nemáme potvrzení. V tu chvíli se mi svět zúžil na jediný bod. 10 000 korun. Na kartě bylo přes 22 milionů. Ty peníze pocházely z prodeje 2 pozemků u Černošic a z podílu v mé síti Bister v Praze. Byly to roky vstávání před svítáním, noční jednání s investory, bolest žaludku, vyčerpání a odříkání. A najednou jako by se vypařily. Pod polštářem jsem nahmatala služební telefon. Měla jsem ho u sebe ze zvyku, protože všechny bankovní a firemní notifikace chodily zároveň na něj. Prsty se mi třásly tak silně, že jsem kód zadala až na potřetí. Když se otevřela bankovní aplikace, na obrazovce svítil zůstatek 23 kč. Nejdřív jsem tomu nerozuměla. Pak jsem otevřela historii. Jeden převod za druhým mi ničil poslední zbytky naděje. Ráno převod 11800 code. Záloha na koupi vily v Průhonicích. Odpoledne převod 5700 code. Vůz Mercedes třídy G. Další den 3200 káče. Italský nábytek, kuchyně na míru, mramorové obklady. Potom výběry hotovosti a platby v klenotnictví za 620 káče. Bylo to tak absurdní, že se mi na okamžik zdálo, že halucinuji. Pak jsem pochopila. Věra mě neokradla impulzivně. Ona si můj zánik naplánovala jako nákupní seznam. Nezaplatila léky, protože potřebovala, abych zemřela dřív, než se zeptám, kam zmizely peníze. Dveře pokoje se otevřely a dovnitř vešla ona. Už nevypadala jako starší žena z venkova, která včera na chodbě předstírala strach o nemocnou snachu. Měla hedvábné šaty krémové barvy, drahou kabelku, nový náhrdelník a na ruce prsten, který by zaplatil měsíc intenzivní léčby. Přisedla si k mé posteli, nohu přes nohu, a dívala se na mě s odporným klidem. Tak ses probudila? Myslela jsem, že si ještě pár dní pospíš. Zeptala jsem se na peníze. Neomlouvala se. Ani se nesnažila lhát. Jen si prohlížela prsten a řekla, že jsem stejně na odchodu, že v rodině Novotných musí konečně někdo myslet na budoucnost, že Lukáš si bere dceru vlivného podnikatele z Karlových Varů a bez vily, auta a luxusní svatby by před její rodinou vypadal jako nula. Ty si nám děti nedala, zašeptala a sklonila se tak nízko, že jsem cítila její parfém. Marek se s tebou trápil dost dlouho. Petra čeká jeho syna. Až zavřeš oči,
Přivede si domů ženu, která mu dá dědice. Ty už svou část splnila. Peníze rodině zůstanou. V tu chvíli se něco ve mně definitivně zlomilo. Nebyla to obyčejná zrada. Byl to pokus pohřbít mě zaživa, vymazat mou práci, mou bolest i moje jméno a vystavět na tom nový život pro lidi, kteří mě nikdy nemilovali. Zeptala jsem se, jestli o tom Marek ví. Věra se zasmála. Bez jeho ověřovacích kódů bych sotva převedla miliony. Myslíš, že je opravdu v Brně? Je s Petrou v salonu na Vinohradech, vybírají šaty. Je ve 24. týdnu. Chlapec. Konečně pořádný vnuk. Pak se zvedla, uhladila si vlasy a ještě dodala, že léky změnila schválně, aby mě nemocnice nemohla udržovat příliš dlouho. Pár dní to vydržíš. Nikdo nic nepozná. Odešla a za ní zůstala jen pachuť parfému, dezinfekce a smrti. Ležela jsem bez slez. Fyzická bolest byla nic proti jasnosti, která se mi rozlila hlavou. Věra si myslela, že mluví s umírající ženou. Ve skutečnosti právě probudila někoho, kdo už neměl co ztratit. Nezavolala jsem hned policii. Věděla jsem, že nemocná žena v kyslíkové masce proti rodině, která má přístup k dokumentům a telefonu manžela, bude znít jako blouznění. Potřebovala jsem důkazy, právní oporu a čas. V telefonu jsem našla kontakt označený malou hvězdičkou. Judekter. Pavel Dvořák, právník, který mi kdysi pomáhal s prodejem pozemků a který měl kontakty v bankách, na finanční policii i ve zdravotnictví. Zavolala jsem mu. Hovor trval necelou minutu. Řekla jsem jen, Pavle, tady Hana, ještě žiju. Potřebuji zablokovat všechno, zajistit výpisy, kamerové záznamy, převody a dostat mě do soukromé kliniky. A hlavně, nesmí se dozvědět, že jsem při vědomí. Na druhém konci bylo ticho, pak jeho pevný hlas. Rozumím. Od této chvíle nic nepodepisujte, s nikým nemluvte bez nahrávání a vydržte. Když jsem položila telefon, na rtech se mi objevil úsměv tak studený, že by mohl rozříznout sklo. Rodino Novotných, vaše svatba bude velkolepá. Jen nevěsta a ženich ještě netuší, že hlavním hostem budu já. Téhož dne večer jsem díky firemnímu cloudu otevřela synchronizovanou galerii Markova tabletu. To, co jsem viděla, mě už nerozplakalo. Jen to zatlouklo poslední hřebík do rakve našeho manželství. Fotky z luxusního salonu v Pařížské ulici. Marek s blondýnou v krémových šatech, ruka na jejím břiše, úsměv člověka, který se cítí vítězem. Ultrazvukové snímky. Zprávy mezi ním a matkou. Mami. Jestli se Hana probere, může být problém. Neboj, synu. Nechám ji na základních lécích. Peníze jsou už u Lukáše. Až umře, zbytek majetku vyřídíme přes dědické řízení. Petra musí být chráněná. Nosí tvého syna. Četla jsem ty věty a připomínala si naše začátky. Malý pronajatý byt na Žižkově, večeře z instantních nudlí, moje první zakázka, jeho sliby, že mě nikdy nenechá samotnou. Když jsem vydělala první velké peníze, koupila jsem mu obleky, auto a pozici jednatele ve firmě, kterou jsem sama vybudovala. On ze mě zatím udělal bankomat a náhradní zdroj orgánů pro jejich ambice. Každá zpráva byla dalším důkazem. Všechno jsem stáhla, zazálohovala a poslala Dvořákovi. 5. den jsem začala hrát roli umírající smířené snachy. Věra přišla s levným košíkem ovoce a výrazem ženy, kterou obtěžuje, že její oběť pořád dýchá. Přivřela jsem oči, zhluboka a nepravidelně dýchala a slabým hlasem jsem ji oslovila mami. To slovo ji potěšilo. Naklonila se ke mně, protože si myslela, že jsem zlomená. Řekla jsem, že chápu, že peníze jsou rodině užitečnější, že mě mrzí, že jsem jim nedala vnuka a že chci jen poslední přání. Vidět Marka, než odejdu. Věra se nechala unést vlastní pýchou. Začala mi vyprávět, že Marek nepřijde, protože se stará o těhotnou Petru, že Lukášova svatba v hotelu Imperial musí proběhnout bez stínu smutku, že moje tělo klidně nechají pár dní v nemocniční chladicí místnosti, aby hosté nemuseli řešit pohřeb před hostinou. Řekla i to, že část mého pozemku na Slapech už nechala přes plnou moc převést na Lukáše. Myslela si, že mě tím zlomí. Netušila, že pod polštářem běží nahrávání a že každé její slovo v reálném čase odchází právníkovi, asistence Kláře a bankovnímu bezpečnostnímu týmu. Jakmile odešla, už jsem neumírala.
Otevřela jsem oči a v nich nebyl stín bezmoci. Do hodiny mě sanitka pod falešným převozovým protokolem odvezla do soukromé kliniky u Berouna, kde na mě čekal tým lékařů placený z mého zahraničního rezervního účtu, o němž Novotní nikdy nevěděli. Dvořák během noci zajistil výpisy, podpisové vzory, kamerové záznamy z banky, kopie kupních smluv a návrh na předběžné opatření. Ukázalo se, že Věra u VIP přepážky podepisovala převodní příkazy mým jménem a Marek jí přes telefon potvrzoval autorizační kódy. Vila v Průhonicích i Mercedes byly napsané na Lukáše, aby se jimi mohl chlubit před rodinou nevěsty. Nábytek, šperky, zálohy hotelu, svatební dekorace, všechno pocházelo z mého účtu. Největší chybou těch lidí byla jejich jistota, že mrtví nepodávají trestní oznámení. Jenže já mrtvá nebyla. Byla jsem slabá, napojená na infuze, ale při každém podpisu právní plné moci jsem cítila, jak se mi vrací krev do žil. 2 dny před svatbou jsme sehráli scénu, která měla definitivně ukolébat jejich ostražitost. V původní nemocnici se na monitoru objevila rovná čára, personál zavřel dveře a Klára, předstírající vzdálenou příbuznou, zavolala Věře, že můj stav se prudce zhoršil. Za necelých 20 minut se v pokoji objevili Věra a Marek. Ležela jsem nehybně, dýchání zpomalené léky, přístroje upravené tak, aby vypadaly jako selhání. Marek mi sáhl na zápěstí a místo zoufalství jsem v jeho hlase slyšela úlevu. Mami, asi je po všem. Věra vydechla. Díky bohu. Před Lukášovou svatbou by nám živá jen překážela. Pak začali řešit, jak úmrtí utají do pondělí, aby se banket nepokazil, jak nemocnici podplatí, aby vystavila papíry později, a jak po svatbě Marek požádá o dědické řízení. Všechno se nahrávalo. I jejich smích. I věta, že když už ta neplodná ženská k ničemu nebyla, aspoň zaplatila rodině nový začátek. Když odešli, lékaři mě okamžitě převezli zpět do soukromé kliniky. Nemusela jsem už nic dokazovat sama. Novotní se odsoudili vlastními ústy. V neděli dopoledne se Praha leskla po dešti. Hotel Imperial v centru města byl vyzdobený jako palác. Bílé růže, křišťálové lustry, zlaté příbory, šampaňské, živý orchestr, fotografové a hosté v drahých šatech. Rodina nevěsty pocházela z vlivných kruhů v Karlových Varech a Věra udělala vše, aby Novotní působili jako starý bohatý rod. Před hotelem stál nový Mercedes smašlý. Na promítacím plátně běžela prezentace vily v Průhonicích jako svatebního daru. V zákulisí seděl Marek v perfektním obleku a psal Petře, že už brzy bude po všem. Věra, ověšená šperky koupenými za mé peníze, vítala hosty a opakovala, že vila i auto jsou plodem dlouholetých rodinných úspor. Dívala jsem se na to z černého vozu zaparkovaného u bočního vchodu. Měla jsem na sobě dlouhé černé šaty, tmavý závoj a v rukou kytici bílých lilí. Lékař mi před odjezdem podal silný podpůrný lék. Řekl, že mám 3 hodiny. Stačily mi 2. Pak jsem Kláře do vysílačky řekla. Zanout světla. Připravit reflektor. Začínáme. Když Věra dokončila slavnostní projev o rodinné pracovitosti, sál se náhle ponořil do tmy. Hudba utichla. Hosté stichli a v té nervózní tmě se otevřely hlavní dveře. Ostrý bílý kužel světla dopadl na mě. Vstoupila jsem pomalu, s černým závojem přes tvář, obklopená ochrankou v tmavých oblecích. Každý můj krok po mramoru zněl jako odpočítávání. Lidé si šeptali, někdo se křižoval, někdo sahal po telefonu. Když jsem došla 5 metrů od pódia, sundala jsem závoj a hodila ho na zem. Marek zbledl tak, že vypadal starší o 10 let. Věra upustila mikrofon. Ty žiješ? Vykřikla. Viděla jsem monitor. Měla si být v chladicí místnosti. V sále to zašumělo. Sama před stovkami svědků přiznala, že očekávala moje tělo v nemocničním boxu. Usmála jsem se. Dobrý den, mami. Dobrý den, Marku. Lukáši, krásná svatba. Jen jste zapomněli pozvat první snachu, která to všechno zaplatila. Hodila jsem bílé lilie Věře k nohám. Bílé květy se rozsypaly po červeném koberci jako připomínka pohřbu, který pro mě plánovali. Marek se pokusil hrát starostlivého manžela. Natáhl ke mně ruce, mluvil o blouznění, o těžké nemoci, o tom, že nerozumím situaci. Jeho hlas se třásl, ale já ho nenechala dokončit větu.
Klářin technik připojil můj mikrofon k hlavnímu ozvučení. Přestaň hrát, řekla jsem. Když si s Petrou vybíral svatební šaty a hladil její břicho ve 24. týdnu, takej si měl starost o nemocnou manželku? Když si matce posílal autorizační kódy, aby vybrala moje peníze dřív, než se probudím, takej si myslel na manželský slib. Když jste se rozhodli změnit moje léky na nejlevnější kapačku, aby můj konec přišel rychleji, byla to také péče? Nevěsta na pódiu se otočila na Lukáše. Její rodiče stuhli. Věra zrudla a začala křičet, že jsem neplodná, že moje peníze stejně patří rodině a že měla právo pomoci svému synovi. Ta slova byla tak odporná, že už ani hosté nedokázali předstírat slušnost. Ozvaly se výkřiky, někdo řekl zloděj, někdo to je trestný čin. A já zvedla složku s výpisy. Tady jsou bankovní záznamy s razítky. Řekla jsem a stránky se objevily na velké obrazovce za mnou. 22 400 000 korun převedených z mého osobního účtu v době, kdy jsem byla v bezvědomí. Záloha na vilu v Průhonicích. Mercedes. Nábytek. Šperky. Záloha hotelu. Tady je kamerový záznam z banky, kde paní Věra Novotná podepisuje moje jméno. Tady jsou SMS zprávy Marka Novotného, který posílá kódy a píše: vyčisti účet, než se probudí. Na obrazovce se zobrazily zprávy. V sále bylo najednou slyšet jen těžké dýchání. Věra ztratila poslední zbytek důstojnosti. Začala ukazovat na mě a ječet, že jako snacha se měla rodině sloužit, že mrtvá žena nepotřebuje peníze, že Lukáš si zasloužil začátek. Když dořekla slovo šmrtvá, otevřely se dveře sálu a dovnitř vstoupili kriminalisté z hospodářské policie. Za nimi šel státní zástupce a 2 úředníci s dokumenty o zajištění majetku. Sirény venku nebyly zvukovým efektem. Byly to poslední tóny jejich falešné slavnosti. Kdo je paní Věra Novotná, pan Marek Novotný a pan Lukáš Novotný? Zeptal se policista. Věra se začala třást. Marek couval za květinovou výzdobu. Lukáš pustil ruku nevěsty a vypadal, jako by se poprvé v životě probudil bez matčiny ochrany. Policista přečetl usnesení o zadržení Věry kvůli podezření ze zpronevěry, padělání podpisu, neoprávněného použití platebního prostředku a zvlášť závažného podvodu. Markovi a Lukášovi bylo oznámeno, že jsou vedeni jako spolupachatelé a že vila, automobil i svatební dary budou okamžitě zajištěny. Zvuk pout svakl v sále tak jasně, že se hosté instinktivně odtáhli. Věra padla na kolena, ruce sepnuté jako při modlitbě. Haničko, stáhni to. Jsem stará. Ve vězení umřu. Dívala jsem se na ženu, která mi před pár dny řekla, ať rychle zavřu oči, aby nepřinesla smůlu svatbě jejího syna. Pamatuješ si, co jsi mi řekla v nemocnici? Zeptala jsem se. Stejně umíráš. K čemu ti budou peníze v hrobě? Já ti dnes odpovím podobně. Stejně půjdeš k soudu. K čemu ti bude pláč? Nevěsta strhla z hlavy závoj a vrazila Lukášovi facku. Vy jste koupili dům za peníze umírající ženy? Křičela. Její otec, muž zvyklý na moc a čistou pověst, se postavil a prohlásil, že svatba je okamžitě zrušena. Hosté začali odcházet. Někteří natáčeli, jiní si zakrývali tváře, jako by se báli, že skandál potřísní i je. Věra obvinovala Marka, Marek tvrdil, že za všechno může matka, Lukáš řval, že mu zničili život a že on jen přijal dar. Rodina, která se oháněla krví a tradicí, se během 5 minut změnila v klec plnou krys. Stála jsem uprostřed toho chaosu a cítila jen chladný klid. Tohle nebyla pomsta z hysterické bolesti. Byla to přesná operace. Každý dokument, každé slovo, každá minuta byly připravené tak, aby jejich vlastní chamtivost neměla kam utéct. Když policie odváděla Věru ze sálu, snažila se ke mně ještě natáhnout ruce, neuhnula jsem. Černé šaty se mi otřely o bílé lilie na zemi a já odešla, zatímco za mnou zůstávaly výkřiky, rozbité sklenice a konec rodu, který mě chtěl pohřbít zaživa. Venku před hotelem přelo. Stála jsem opřená o černé auto, zabalená do kabátu, a čekala, než ochranka dokončí předání podkladů policii. Účinek léků slábl, kolena se mi třásla a krev mi hučela v uších. Přesto jsem se dívala přes skleněné dveře na poslední scénu s podivnou úlevou. Lukášova nevěsta nastoupila do auta rodičů a odjela bez ohlédnutí.
Lukáš zůstal v smokingu uprostřed deště, křičel na matku, že mu ukradla budoucnost, a Marek se snažil policistovi vysvětlit, že o ničem nevěděl. Věra na něj plivala slova, že kódy posílal on, že plán s Petrou byl jeho, že Leky chtěl zastavit on. Jejich vzájemná láska se rozpadla během sekund, jakmile šlo o vězení. Klára mi přinesla kabát a řekla, že tlak klesá, musíme zpět na kliniku. Přikývla jsem, z okna auta jsem sledovala, jak policejní vozy odjíždějí od hotelu. Luxusní svatba skončila převozem do cely. Věděla jsem, že právní bitva teprve začíná, ale nejdůležitější už bylo hotovo. Veřejnost viděla pravdu. Rodina nevěsty viděla pravdu. A především jsem ji nahlas vyslovila já. 4 dny po svatbě jsem ležela v soukromé klinice ve světlém pokoji s výhledem na borový les. Moderní léčba zabírala. Játra reagovala, horečka ustupovala a poprvé po mnoha dnech jsem dokázala dýchat bez pocitu, že každá vteřina je půjčená. Klára přišla s výrazem znechucení. Marek je dole na recepci. Klečí, pláče a vyhrožuje, že si rozbije hlavu o zeď, pokud ho nepustíme za vámi. Usmála jsem se. Muž, který se bojí pravdy, se nezabije. Pusťte ho. Ale 2 členové ochranky zůstanou u dveří. Marek vstoupil jako troska. Neoholený, šedý, s nateklýma očima. Jakmile mě uviděl, padl na kolena. Plakal, říkal mi, ženo moje, tvrdil, že ho Petra zmanipulovala, matka donutila, tlak rodiny zlomil. Když řekl, že za všechno může moje neplodnost, protože on prý jen toužil po synovi, něco ve mně se definitivně uzavřelo. Vytáhla jsem spod polštáře složku a hodila mu ji k nohám. Rozvod. Majetek zajištěn. Firma je moje. Účty jsou moje. Vila, auto a pozemky jsou důkazní materiál. Ty zůstaneš s tím, co jsi zasloužil. S prázdnýma rukama. Marek nejdřív odmítal podepsat. Pak vyhrožoval médii. Pak prosil. Nakonec se zhroutil, když jsem mu předala poslední informaci. Petra, jakmile zjistila, že majetek je zajištěný a vila nebude, zbalila šperky, peníze, drahé kabelky a zmizela. Poslala jedinou zprávu: nechci, aby moje dítě mělo otce zločince a bankrotáře. Marek stuhl, jako by mu někdo vytáhl kostru z těla. Volal jí, ale slyšel jen nedostupné číslo. Telefon mu spadl na podlahu. Plakal ne kvůli mně, ne kvůli matce, ne kvůli zločinu. Plakal, protože přišel o všechno, co chtěl získat bez práce. Ochranka ho vyvedla. Jeho vzliky za dveřmi zněly jako vzdálený déšť. V pokoji zůstalo ticho. A já v tom tichu poprvé pochopila, že jsem přežila nejen nemoc. Přežila jsem i iluze. Žena, která chce žít, se někdy musí dívat na trosky vlastního manželství bez jediné slzy. O několik týdnů později jsem ve světlém bílém kostýmu vešla do jednací síně Městského soudu v Praze. Média čekala venku, protože případ svatebních milionů už znal celý stát. Věra seděla na lavici obžalovaných, šedivá, zhublá, bez šperků, s rukama sevřenýma v klíně. Vedle ní Marek a Lukáš, oba menší, než jsem si je pamatovala. Soudce četl obžalobu dlouho a přesně. Neoprávněné použití platebního prostředku, padělání podpisu, podvod, zpronevěra vysoké hodnoty, pokus zakrýt život ohrožující zanedbání péče. Dvořák přehrál nahrávku z nemocnice. Stejně umíráš. Lék jsem změnila na levnější. Stačí, když vydrží pár dní. V sále se ozvalo tiché zděšení. Když jsem dostala slovo, vstala jsem pomalu. 5 let jsem té rodině dávala peníze, čas a zdraví. Když jsem potřebovala zlomek toho všeho na záchranu života, vzali mi i tu šanci. Nežádám soucit. Žádám spravedlnost, aby se nikdo nemohl schovat za slovo rodina, když se chová jako predátor. Věra plakala, že je matka, že jednala pro syny, že nechápala zákon. Soudce ji neposlouchal jako matku. Poslouchal ji jako obžalovanou. Rozsudek padl v říjnovém dopoledni, kdy za okny soudu svítilo ostré pražské slunce. Věra byla odsouzena k 12 letům vězení a k povinnosti nahradit škodu. Marek dostal 6 let za spolúčast a manipulaci s autorizačními kódy. Lukáš 4 roky za legalizaci výnosů z trestné činnosti a přijetí majetku, o jehož původu musel vědět. Vila v Průhonicích, Mercedes, šperky i nábytek byly zabaveny a prodány. Když Věru odváděli, křičela, že ve vězení nepřežije.
Já jí už neodpověděla. Venku mě čekal chladný vzduch, reportéři a Klára s kabátem. Nechtěla jsem dělat prohlášení. Jen jsem se nadechla a podívala se na nebe. Připadalo mi neuvěřitelné, že stejná žena, která ještě před pár týdny sotva zvedla ruku na nemocničním lůžku, teď stojí před soudem a odchází po svých. Minulost nebyla vymazána, ale byla odsouzena. To stačilo. Skutečný trest pro Novotné začal až potom. Věra ve vězení zjistila, že syn, pro kterého chtěla obětovat můj život, ji nenávidí. Lukáš ji vinil za ztracenou nevěstu, vilu, auto i svobodu. Marek se od ní distancoval, tvrdil, že byl obětí matčiny manipulace. Jejich vzájemná obvinění se objevovala ve spisech i v dopisech. Antonín, můj bývalý tchán, který celý život mlčel a nechával Věru rozhodovat, přišel kvůli zástavám a dluhům o rodinný dům na Vysočině. Pracoval jako noční hlídač a sbíral lahve, aby měl na nájem. Petra odjela do zahraničí a podle zpráv známých už o Markovi nikdy nechtěla slyšet. Rod, kvůli kterému mě chtěli obětovat, se rozpadl sám od sebe. Nepotřebovala jsem je ničit dál. Čamtivost je nemoc, která po čase sežere vlastní tělo. Já se soustředila na léčbu, rehabilitaci a návrat do života. 3 roky poté jsem stála na terase svého nového domu u Berounky a pila bylinkový čaj. Játra se mi díky léčbě a disciplíně zregenerovala natolik, že lékaři mluvili o malém zázraku. Firmu jsem znovu postavila na nohy, prodala část restaurací a založila developerskou skupinu zaměřenou na ekologické rezidence. Každý rok posílám významnou část zisku nadaci pro pacienty s onemocněním jater, protože vím, jaké to je ležet v nemocnici a slyšet, že bez peněz se léčba zastaví. Na gala večeru nadace jsem znovu potkala Tomáše, lékaře, který dohlížel na můj tajný převoz. Nebyl vtíravý, nic nesliboval, jen tiše stál vedle mě a jednou řekl. Jste nejsilnější člověk, kterého jsem kdy léčil. Možná z toho jednou bude něco víc. Možná ne. Důležité je, že už nehledám člověka, který mě zachrání. Zachránila jsem se sama. Občas mě lidé žádají, abych řekla, jestli jsem Věře odpustila. Odpověď je jednoduchá, už ji v sobě nenosím. Odpuštění neznamená otevřít dveře člověku, který vás chtěl pohřbít. Znamená zavřít je tak pevně, že jeho hlas už k vám nedolehne. Naučila jsem se, že dobrota bez hranic je potrava pro bezohledné lidi. Rodina není ten, kdo se vás dovolává u svátečního stolu, ale ten, kdo vám podá ruku, když ležíte na zemi. Peníze nejsou smyslem života, ale v krizové chvíli mohou být štítem, který oddělí důstojnost od bezmoci. A žena, která se naučí chránit své zdraví, svůj majetek a své jméno, se přestane bát samoty. Někdy nás největší zrada nepřijde zničit, ale probudit. Mě probudila na nemocničním lůžku, pod kyslíkovou maskou, ve chvíli, kdy si moje tchyně myslela, že už jsem jen tělo čekající na konec. Mýlila se. Já si tehdy vybrala život. A od té chvíle už si ho nenechám vzít nikým. Když se dnes vracím v myšlenkách do prvních let manželství, nevidím jen zradu, ale i varovné signály, které jsem tehdy záměrně přehlížela. Věra nikdy nepřišla na návštěvu s prázdnýma rukama, vždy přinesla koláč nebo domácí marmeládu, ale za každým úsměvem se skrývala otázka, kolik jsem vydělala, jaký projekt právě uzavírám a proč ještě nemáme dítě. Když jsem koupila Markovi první luxusnější vůz, řekla před sousedy, že konečně její syn vypadá jako muž na úrovni. Nikdy nezmínila, že fakturu zaplatila moje firma. Když jsem jim opravila chalupu u Třeboně, chlubila se příbuzným, že Novotní se umějí postarat o svůj majetek. Nikdy mi nepoděkovala. Tehdy jsem si říkala, že je to generační rozdíl, stará ješitnost, bolest ženy, která celý život neměla moc peněz. Dnes vím, že nevděk bývá první podobou krádeže. Člověk, který neumí poděkovat za malý dar, se jednou pokusí vzít i to, co mu nikdy nepatřilo. Marek měl zvláštní schopnost tvářit se jako oběť i v situacích, které sám způsobil. Když jeho matka urážela mou neplodnost, stáhl se do pracovny a později mě objal se slovy, že je pro něj těžké stát mezi 2 ženami, které miluje. Neřekl jí, aby mlčela. Neřekl mě, že si to nezasloužím. Jen mě požádal, abych byla rozumná, protože matka je starší a má slabé srdce. Když Lukáš prohrál peníze v kasinu poblíž hranic a věřitelé mu vyhrožovali, Marek mě prosil, abych ještě jednou pomohla,
Protože bratr je mladý, hloupý, ale rodina se neopouští. Já jsem platila a oni si zvykali. Každá moje oběť posunula hranici jejich nároků o kousek dál. Až nakonec došli k přesvědčení, že i moje smrt je jen praktická položka v rodinném rozpočtu. Dny na klinice po svatbě byly zvláštní směsicí bolesti a svobody. Ráno mě budila sestra s léky. V poledne přicházel doktor Tomáš s výsledky a večer Klára rozkládala na stole dokumenty, jako by nemocniční pokoj byl krizová zasedací místnost. Připomínala mi, že musím spát, ale já jsem chtěla kontrolovat každý detail. Ne proto, že bych nevěřila právníkovi, ale proto, že jsem po letech manipulace potřebovala znovu cítit, že o mém životě rozhoduji já. Podepisovala jsem výpověď plných mocí, blokaci přístupů do firemních systémů, změnu hesel, návrh rozvodu, trestní oznámení i seznam majetku. Každý podpis bolel v ruce, ale léčil duši. Byl to opak podpisů, které Věra padělala. Ona podepisovala, aby mi vzala hlas. Já podepisovala, abych ho získala zpět. Nejtěžší nebyla pomsta. Nejtěžší bylo připustit si, že jsem tak dlouho milovala člověka, který by se díval na můj konec a počítal budoucí dědictví. Zrada od cizího člověka zabolí a odejde. Zrada od manžela se vplíží do všech vzpomínek a otráví i ty, které byly kdysi krásné. Najednou jsem si kladla otázku, jestli se Marek smál upřímně, když jsme spolu chodili po náplavce, jestli mě držel za ruku z lásky, nebo proto, že tušil, jak užitečná budu. Tomáš mi jednou řekl, že mozek se po traumatu snaží přepsat minulost, aby našel logiku. Ale ne všechno má logiku. Někdy lidé prostě berou tak dlouho, dokud jim někdo nezavře dlaň. A já jsem tu dlaň zavřela pozdě, ale nepříliš pozdě. Proces Novotnými se stal v médiích symbolem rodinné chamtivosti. Některé komentáře byly kruté, některé povrchní, jiné mě litovaly víc, než jsem chtěla. Nejvíc mě zasáhly zprávy od žen, které mi psaly, že v mém příběhu poznali vlastní život. Jedna učitelka z Olomouce mi napsala, že její muž ji nutil prodat zděděný byt, aby prý pomohla jeho rodičům. Jiná žena z Plzně přiznala, že tchyně měla přístup k jejímu účtu a ona se bála odporovat. Tehdy jsem pochopila, že můj skandál nebyl jen skandálem. Byl zrcadlem. Proto jsem založila právní poradnu při nadaci. Nejen pro nemocné pacienty, ale i pro ženy, které stojí na hraně rozhodnutí a potřebují slyšet, že odmítnout není hřích. Vila v Průhonicích se nakonec prodala v dražbě. Nikdy jsem ji nechtěla vidět zevnitř. Dvořák mi poslal fotografie kvůli dokumentaci. Mramorové schody, italská kuchyně, obrovská šatna, garáž pro 2 auta. Všechno vybrané bez vkusu, jen aby to působilo draze. Podívala jsem se na jednu fotku a zavřela složku. Nebyl to domov. Byla to hrobka postavená z mého strachu a jejich nenasytnosti. Peníze z dražby se vrátily na můj účet, ale neměla jsem chuť oslavovat. Koupila jsem si místo toho malý dům se zahradou, kde ráno zpívají ptáci a kde žádný hlas nekřičí, že jsem rodině něco dlužná. Poprvé po letech jsem si uvařila kávu jen pro sebe a nikdo se mě nezeptal, proč jsem koupila dražší zrnka. Soudní rozvod byl rychlý, protože Marek pod tlakem důkazů přestal klást odpor. Přesto se na posledním jednání pokusil o scénu. Řekl, že mě nikdy nepřestal milovat, že nemoc, neplodnost a tlak matky z něj udělali jiného člověka, že kdybych mu dala ještě jednu šanci, dokázal by se napravit. Dívala jsem se na něj a poprvé jsem necítila ani nenávist, ani bolest. Jen únavu. Odpověděla jsem mu, že láska, která potřebuje moji smrt, aby našla řešení, není láska, ale parazit. Soudkyně sklopila oči k papírům, Dvořák se ani nepohnul a Marek se rozplakal. Dřív by mě jeho slzy rozložily. Teď byly jen vodou na skle, po kterém jsem už dávno přešla na druhou stranu. Když jsem po 3 letech navštívila nadaci v Motole, prošla jsem chodbou, kde kdysi začalo moje peklo. Zastavila jsem se u dveří jednotky intenzivní péče. Pach dezinfekce mi na okamžik sevřel žaludek. Viděla jsem samu sebe, bledou, připojenou k hadičkám a vedle ní Věru s diamantovým prstenem. Pak kolem prošla mladá sestra a vedla za ruku staršího pána, který se bál vyšetření. Usmála se na něj a řekla, nebojte, jsme tady s vámi. Ta jednoduchá věta mě dojala víc než všechny rozsudky, protože přesně to mi tehdy moje rodina neposkytla. Být s někým, když se bojí, je nejzákladnější forma lásky. Novotní ji nikdy neznali.
Dům u Berounky jsem nechala zařídit jednoduše. Žádný mramor, žádné pozlacené kliky, žádná okázalost. Světlé dřevo, knihovna, kuchyň s velkým stolem a terasa obrácená k vodě. Každý předmět v něm má smysl. Na pracovním stole mám malou keramickou misku, kterou mi darovala první pacientka podpořená mou nadací. V ní leží obyčejný bílý kámen z řeky. Připomíná mi, že pevnost nemusí křičet. Pevnost může být tichá, hladká a odolná. Někdy večer sedím venku, poslouchám šumění vody a cítím vděčnost. Ne za zlo, které se stalo, ale za to, že mě nepohltilo. Zůstala jsem člověkem, který dokáže pomáhat, aniž by znovu dovolil, aby ho někdo využil. Moje rada ženám není, aby se báli rodiny svého muže, nebo aby každou laskavost považovali za past. Svět není jen zrada. Existují dobří lidé, dobří partneři, dobré tchyně, dobré rodiny. Ale láska nesmí vyžadovat slepotu. Nikdy nedávejte nikomu plnou moc nad svými účty jen proto, že nosí stejné příjmení. Nikdy nepovažujte urážky za tradici a finanční kontrolu za péči. Nikdy se nestyďte za to, že umíte vydělávat a rozhodovat. A když vás někdo v nejhorší chvíli opustí, neproste ho, aby se vrátil. Podívejte se, kdo při vás skutečně stojí, a podle toho přepište mapu svého života. Dnes už vím, že spravedlnost není jen rozsudek. Spravedlnost je ráno, kdy se probudíte bez strachu z cizího kroku na chodbě. Je to účet, ke kterému máte přístup jen vy. Je to lékař, který vám říká pravdu, právník, který chrání vaše jméno, přítelkyně, která přijde ve 2 ráno s dokumenty, a vlastní hlas, který se nezlomí, když proti vám stojí celá falešná rodina. Věra mi chtěla vzít peníze, zdraví i smrt. Nakonec mi nechtěně dala největší dar. Jasné poznání, že můj život nepatří nikomu kromě mě. Ještě dlouho po procesu jsem si zapisovala detaily, které by jinak zmizely v mlze času. Detail číslo 1. Každý člověk v té rodině měl možnost zastavit zlo dřív, než se změnilo v trestný čin. Marek mohl říct matce ne. Lukáš mohl odmítnout vilu, Antonín se mohl zeptat, odkud se najednou vzaly miliony, a Věra mohla zaplatit léčbu místo šperků. Nikdo to neudělal, protože všichni věřili, že moje ticho je jisté. Právě proto jsem pak neměla výčitky. Nezničila jsem nevinné lidi. Jen jsem rozsvítila světlo v místnosti, kde už dávno probíhala hostina na můj účet. Ještě dlouho po procesu jsem si zapisovala detaily, které by jinak zmizely v mlze času. Detail číslo 2. Každý člověk v té rodině měl možnost zastavit zlo dřív, než se změnilo v trestný čin. Marek mohl říct matce ne. Lukáš mohl odmítnout vilu, Antonín se mohl zeptat, odkud se najednou vzaly miliony, a Věra mohla zaplatit léčbu místo šperků. Nikdo to neudělal, protože všichni věřili, že moje ticho je jisté. Právě proto jsem pak neměla výčitky. Nezničila jsem nevinné lidi. Jen jsem rozsvítila světlo v místnosti, kde už dávno probíhala hostina na můj účet. Ještě dlouho po procesu jsem si zapisovala detaily, které by jinak zmizely v mlze času. Detail číslo 3. Každý člověk v té rodině měl možnost zastavit zlo dřív, než se změnilo v trestný čin. Marek mohl říct matce ne, Lukáš mohl odmítnout vilu, Antonín se mohl zeptat, odkud se najednou vzaly miliony, a Věra mohla zaplatit léčbu místo šperků. Nikdo to neudělal, protože všichni věřili, že moje ticho je jisté. Právě proto jsem pak neměla výčitky. Nezničila jsem nevinné lidi. Jen jsem rozsvítila světlo v místnosti, kde už dávno probíhala hostina na můj účet. Ještě dlouho po procesu jsem si zapisovala detaily, které by jinak zmizely v mlze času. Detail číslo 4. Každý člověk v té rodině měl možnost zastavit zlo dřív, než se změnilo v trestný čin. Marek mohl říct matce ne, Lukáš mohl odmítnout vilu, Antonín se mohl zeptat, odkud se najednou vzaly miliony, a Věra mohla zaplatit léčbu místo šperků. Nikdo to neudělal, protože všichni věřili, že moje ticho je jisté. Právě proto jsem pak neměla výčitky. Nezničila jsem nevinné lidi. Jen jsem rozsvítila světlo v místnosti, kde už dávno probíhala hostina na můj účet. Tato pravda se mi vracela pokaždé, když jsem podepisovala nový projekt, pokaždé, když jsem posílala peníze pacientům a pokaždé, když jsem večer zamykala dveře svého domu. Už jsem nečekala na svolení, omluvu ani pozdní pochopení. Svoboda nepřichází jako velké gesto, ale jako řada malých rozhodnutí.
Neotevřít dveře, nezvednout telefon, nepodepsat nevýhodný papír, neobhajovat se před lidmi, kteří stejně chtějí jen další kus vaší energie. A když člověk tato rozhodnutí opakuje dost dlouho, jednoho dne zjistí, že už není obětí, ale majitelem vlastního osudu. Tato pravda se mi vracela pokaždé, když jsem podepisovala nový projekt, pokaždé, když jsem posílala peníze pacientům a pokaždé, když jsem večer zamykala dveře svého domu. Už jsem nečekala na svolení, omluvu ani pozdní pochopení. Svoboda nepřichází jako velké gesto, ale jako řada malých rozhodnutí. Neotevřít dveře, nezvednout telefon, nepodepsat nevýhodný papír, neobhajovat se před lidmi, kteří stejně chtějí jen další kus vaší energie. A když člověk tato rozhodnutí opakuje dost dlouho, jednoho dne zjistí, že už není obětí, ale majitelem vlastního osudu. Tato pravda se mi vracela pokaždé, když jsem podepisovala nový projekt. Pokaždé, když jsem posílala peníze pacientům a pokaždé, když jsem večer zamykala dveře svého domu. Už jsem nečekala na svolení, omluvu ani pozdní pochopení. Svoboda nepřichází jako velké gesto, ale jako řada malých rozhodnutí. Neotevřít dveře, nezvednout telefon, nepodepsat nevýhodný papír, neobhajovat se před lidmi, kteří stejně chtějí jen další kus vaší energie. A když člověk tato rozhodnutí opakuje dost dlouho, jednoho dne zjistí, že už není obětí, ale majitelem vlastního osudu. Tato pravda se mi vracela pokaždé, když jsem podepisovala nový projekt, pokaždé, když jsem posílala peníze pacientům a pokaždé, když jsem večer zamykala dveře svého domu. Už jsem nečekala na svolení, omluvu ani pozdní pochopení. Svoboda nepřichází jako velké gesto, ale jako řada malých rozhodnutí. Neotevřít dveře, nezvednout telefon, nepodepsat nevýhodný papír, neobhajovat se před lidmi, kteří stejně chtějí jen další kus vaší energie. A když člověk tato rozhodnutí opakuje dost dlouho, jednoho dne zjistí, že už není obětí, ale majitelem vlastního osudu. Tato pravda se mi vracela pokaždé, když jsem podepisovala nový projekt, pokaždé, když jsem posílala peníze pacientům a pokaždé, když jsem večer zamykala dveře svého domu. Už jsem nečekala na svolení, omluvu ani pozdní pochopení. Svoboda nepřichází jako velké gesto, ale jako řada malých rozhodnutí. Neotevřít dveře, nezvednout telefon, nepodepsat nevýhodný papír, neobhajovat se před lidmi, kteří stejně chtějí jen další kus vaší energie. A když člověk tato rozhodnutí opakuje dost dlouho, jednoho dne zjistí, že už není obětí, ale majitelem vlastního osudu. Tato pravda se mi vracela pokaždé, když jsem podepisovala nový projekt, pokaždé, když jsem posílala peníze pacientům a pokaždé, když jsem večer zamykala dveře svého domu. Už jsem nečekala na svolení, omluvu ani pozdní pochopení. Svoboda nepřichází jako velké gesto, ale jako řada malých rozhodnutí. Neotevřít dveře, nezvednout telefon, nepodepsat nevýhodný papír, neobhajovat se před lidmi, kteří stejně chtějí jen další kus vaší energie. A když člověk tato rozhodnutí opakuje dost dlouho, jednoho dne zjistí, že už není obětí, ale majitelem vlastního osudu. Tato pravda se mi vracela pokaždé, když jsem podepisovala nový projekt, pokaždé, když jsem posílala peníze pacientům a pokaždé, když jsem večer zamykala dveře svého domu. Už jsem nečekala na svolení, omluvu ani pozdní pochopení. Svoboda nepřichází jako velké gesto, ale jako řada malých rozhodnutí. Neotevřít dveře, nezvednout telefon, nepodepsat nevýhodný papír, neobhajovat se před lidmi, kteří stejně chtějí jen další kus vaší energie. A když člověk tato rozhodnutí opakuje dost dlouho, jednoho dne zjistí, že už není obětí, ale majitelem vlastního osudu. Tato pravda se mi vracela pokaždé, když jsem podepisovala nový projekt, pokaždé, když jsem posílala peníze pacientům a pokaždé, když jsem večer zamykala dveře svého domu. Už jsem nečekala na svolení, omluvu ani pozdní pochopení. Svoboda nepřichází jako velké gesto, ale jako řada malých rozhodnutí. Neotevřít dveře, nezvednout telefon, nepodepsat nevýhodný papír, neobhajovat se před lidmi, kteří stejně chtějí jen další kus vaší energie. A když člověk tato rozhodnutí opakuje dost dlouho, jednoho dne zjistí, že už není obětí, ale majitelem vlastního osudu. Tato pravda se mi vracela pokaždé, když jsem podepisovala nový projekt, pokaždé. Když jsem posílala peníze pacientům a pokaždé. Když jsem večer zamykala dveře svého domu. Už jsem nečekala na svolení, omluvu ani pozdní pochopení.
Svoboda nepřichází jako velké gesto, ale jako řada malých rozhodnutí. Neotevřít dveře, nezvednout telefon, nepodepsat nevýhodný papír, neobhajovat se před lidmi, kteří stejně chtějí jen další kus vaší energie. A když člověk tato rozhodnutí opakuje dost dlouho, jednoho dne zjistí, že už není obětí, ale majitelem vlastního osudu. Tato pravda se mi vracela pokaždé, když jsem podepisovala nový projekt, pokaždé, když jsem posílala peníze pacientům a pokaždé, když jsem večer zamykala dveře svého domu. Už jsem nečekala na svolení, omluvu ani pozdní pochopení. Svoboda nepřichází jako velké gesto, ale jako řada malých rozhodnutí. Neotevřít dveře, nezvednout telefon, nepodepsat nevýhodný papír, neobhajovat se před lidmi, kteří stejně chtějí jen další kus vaší energie. A když člověk tato rozhodnutí opakuje dost dlouho, jednoho dne zjistí, že už není obětí, ale majitelem vlastního osudu. Tato pravda se mi vracela pokaždé, když jsem podepisovala nový projekt, pokaždé, když jsem posílala peníze pacientům a pokaždé, když jsem večer zamykala dveře svého domu. Už jsem nečekala na svolení, omluvu ani pozdní pochopení. Svoboda nepřichází jako velké gesto, ale jako řada malých rozhodnutí. Neotevřít dveře, nezvednout telefon, nepodepsat nevýhodný papír, neobhajovat se před lidmi, kteří stejně chtějí jen další kus vaší energie. A když člověk tato rozhodnutí opakuje dost dlouho, jednoho dne zjistí, že už není obětí, ale majitelem vlastního osudu. Tato pravda se mi vracela pokaždé, když jsem podepisovala nový projekt, pokaždé, když jsem posílala peníze pacientům a pokaždé, když jsem večer zamykala dveře svého domu. Už jsem nečekala na svolení, omluvu ani pozdní pochopení. Svoboda nepřichází jako velké gesto, ale jako řada malých rozhodnutí. Neotevřít dveře, nezvednout telefon, nepodepsat nevýhodný papír, neobhajovat se před lidmi, kteří stejně chtějí jen další kus vaší energie. A když člověk tato rozhodnutí opakuje dost dlouho, jednoho dne zjistí, že už není obětí, ale majitelem vlastního osudu. Tato pravda se mi vracela pokaždé, když jsem podepisovala nový projekt, pokaždé, když jsem posílala peníze pacientům a pokaždé, když jsem večer zamykala dveře svého domu. Už jsem nečekala na svolení, omluvu ani pozdní pochopení. Svoboda nepřichází jako velké gesto, ale jako řada malých rozhodnutí. Neotevřít dveře, nezvednout telefon, nepodepsat nevýhodný papír, neobhajovat se před lidmi, kteří stejně chtějí jen další kus vaší energie. A když člověk tato rozhodnutí opakuje dost dlouho, jednoho dne zjistí, že už není obětí, ale majitelem vlastního osudu. Tato pravda se mi vracela pokaždé, když jsem podepisovala nový projekt, pokaždé, když jsem posílala peníze pacientům a pokaždé, když jsem večer zamykala dveře svého domu. Už jsem nečekala na svolení, omluvu ani pozdní pochopení. Svoboda nepřichází jako velké gesto, ale jako řada malých rozhodnutí. Neotevřít dveře, nezvednout telefon, nepodepsat nevýhodný papír. Neobhajovat se před lidmi, kteří stejně chtějí jen další kus vaší energie. A když člověk tato rozhodnutí opakuje dost dlouho, jednoho dne zjistí, že už není obětí, ale majitelem vlastního osudu. Tato pravda se mi vracela pokaždé, když jsem podepisovala nový projekt, pokaždé, když jsem posílala peníze pacientům a pokaždé, když jsem večer zamykala dveře svého domu. Už jsem nečekala na svolení, omluvu ani pozdní pochopení. Svoboda nepřichází jako velké gesto, ale jako řada malých rozhodnutí. Neotevřít dveře, nezvednout telefon, nepodepsat nevýhodný papír, neobhajovat se před lidmi, kteří stejně chtějí jen další kus vaší energie. A když člověk tato rozhodnutí opakuje dost dlouho, jednoho dne zjistí, že už není obětí, ale majitelem vlastního osudu. Tato pravda se mi vracela pokaždé, když jsem podepisovala nový projekt, pokaždé, když jsem posílala peníze pacientům a pokaždé, když jsem večer zamykala dveře svého domu. Už jsem nečekala na svolení, omluvu ani pozdní pochopení. Svoboda nepřichází jako velké gesto, ale jako řada malých rozhodnutí. Neotevřít dveře, nezvednout telefon, nepodepsat nevýhodný papír, neobhajovat se před lidmi, kteří stejně chtějí jen další kus vaší energie. A když člověk tato rozhodnutí opakuje dost dlouho, jednoho dne zjistí, že už není obětí, ale majitelem vlastního osudu. Tato pravda se mi vracela pokaždé, když jsem podepisovala nový projekt, pokaždé, když jsem posílala peníze pacientům a pokaždé, když jsem večer zamykala dveře svého domu.
Už jsem nečekala na svolení, omluvu ani pozdní pochopení. Svoboda nepřichází jako velké gesto, ale jako řada malých rozhodnutí. Neotevřít dveře, nezvednout telefon, nepodepsat nevýhodný papír, neobhajovat se před lidmi, kteří stejně chtějí jen další kus vaší energie. A když člověk tato rozhodnutí opakuje dost dlouho, jednoho dne zjistí, že už není obětí, ale majitelem vlastního osudu. Tato pravda se mi vracela pokaždé, když jsem podepisovala nový projekt, pokaždé, když jsem posílala peníze pacientům a pokaždé, když jsem večer zamykala dveře svého domu. Už jsem nečekala na svolení, omluvu ani pozdní pochopení. Svoboda nepřichází jako velké gesto, ale jako řada malých rozhodnutí. Neotevřít dveře, nezvednout telefon, nepodepsat nevýhodný papír, neobhajovat se před lidmi, kteří stejně chtějí jen další kus vaší energie. A když člověk tato rozhodnutí opakuje dost dlouho, jednoho dne zjistí, že už není obětí, ale majitelem vlastního osudu. Tato pravda se mi vracela pokaždé, když jsem podepisovala nový projekt, pokaždé, když jsem posílala peníze pacientům a pokaždé, když jsem večer zamykala dveře svého domu. Už jsem nečekala na svolení, omluvu ani pozdní pochopení. Svoboda nepřichází jako velké gesto, ale jako řada malých rozhodnutí. Neotevřít dveře, nezvednout telefon, nepodepsat nevýhodný papír, neobhajovat se před lidmi, kteří stejně chtějí jen další kus vaší energie. A když člověk tato rozhodnutí opakuje dost dlouho, jednoho dne zjistí, že už není obětí, ale majitelem vlastního osudu. Tato pravda se mi vracela pokaždé, když jsem podepisovala nový projekt, pokaždé, když jsem posílala peníze pacientům a pokaždé, když jsem večer zamykala dveře svého domu. Už jsem nečekala na svolení, omluvu ani pozdní pochopení. Svoboda nepřichází jako velké gesto, ale jako řada malých rozhodnutí. Neotevřít dveře, nezvednout telefon, nepodepsat nevýhodný papír. Neobhajovat se před lidmi, kteří stejně chtějí jen další kus vaší energie. A když člověk tato rozhodnutí opakuje dost dlouho, jednoho dne zjistí, že už není obětí, ale majitelem vlastního osudu. Po několika měsících jsem se rozhodla otevřít malou přednášku pro ženy podnikatelky v Brně. Nechtěla jsem ze sebe dělat hrdinku ani oběť, ale věděla jsem, že mlčení chrání pachatele častěji než slušné lidi. Stála jsem před sálem plným žen různého věku a vyprávěla jsem jim ne o krvi, ne o pomstě, ale o dokumentech, heslech, přístupech, pojistkách, zdravotních plných mocích a hranicích ve vztazích. Řekla jsem jim, že romantika končí tam, kde někdo žádá přístup k vašemu účtu bez odpovědnosti. Řekla jsem jim, že manželství nemá být místo, kde žena předává své úspory jako vstupenku do cizí rodiny. Po skončení za mnou přišla starší paní a dlouho mi tiskla ruku. Její dcera prý právě prodávala zděděný byt, aby pomohla manželovi splatit dluhy jeho bratra. Druhý den mi napsala, že prodej zastavila a šla za právníkem. Tehdy jsem pochopila, že i bolest může být užitečná, když ji člověk přetaví varování pro ostatní. Věra chtěla, aby moje jméno zmizelo z nemocniční zprávy a z rodinné historie. Nakonec se můj příběh stal důvodem, proč jiné ženy nezmizely ze svých vlastních životů. Jednoho jarního večera jsem se vrátila k řece, kde jsem kdysi s Markem slibovala, že spolu zestárneme. Nebolelo to. Voda tekla dál, světla na nábřeží se chvěla a lidé se smáli u stolků venkovních kaváren. Uvědomila jsem si, že mě nezradila Praha, nezradila mě láska jako taková, nezradil mě osud. Zradili mě konkrétní lidé se jmény, podpisy a účty. A proto nebylo nutné přestat věřit všemu. Stačilo přestat věřit jim. Tato jednoduchá věta se pro mě stala novým začátkem. Nepřestala jsem být laskavá, jen jsem přestala být dostupná pro ty, kdo si pletli laskavost se slabostí. Nepřestala jsem pomáhat, jen jsem se naučila ptát, zda pomoc nekrmí něčí bezednou chamtivost. Nepřestala jsem toužit po blízkosti, jen jsem pochopila, že skutečná blízkost nikdy nežádá, abych kvůli ní přestala chránit sama sebe. A když se mě někdo dnes zeptá, co bylo mým největším vítězstvím, neřeknu, že to byl rozsudek, navrácené miliony ani zničená svatba. Největším vítězstvím bylo ráno, kdy jsem se probudila ve svém domě, otevřela okno, nadechla se čistého vzduchu a ani na vteřinu nepomyslela na Novotné. V tu chvíli jsem věděla, že jsem opravdu přežila. Ne jako stín ženy, kterou chtěli odstranit, ale jako celá, klidná a svobodná Hana Svobodová.
Po několika měsících jsem se rozhodla otevřít malou přednášku pro ženy podnikatelky v Brně. Nechtěla jsem ze sebe dělat hrdinku ani oběť. Ale věděla jsem, že mlčení chrání pachatele častěji než slušné lidi. Stála jsem před sálem plným žen různého věku a vyprávěla jsem jim ne o krvi, ne o pomstě, ale o dokumentech, heslech, přístupech, pojistkách, zdravotních plných mocích a hranicích ve vztazích. Řekla jsem jim, že romantika končí tam, kde někdo žádá přístup k vašemu účtu bez odpovědnosti. Řekla jsem jim, že manželství nemá být místo, kde žena předává své úspory jako vstupenku do cizí rodiny. Po skončení za mnou přišla starší paní a dlouho mi tiskla ruku. Její dcera prý právě prodávala zděděný byt, aby pomohla manželovi splatit dluhy jeho bratra. Druhý den mi napsala, že prodej zastavila a šla za právníkem. Tehdy jsem pochopila, že i bolest může být užitečná, když ji člověk přetaví v varování pro ostatní. Věra chtěla, aby moje jméno zmizelo z nemocniční zprávy a z rodinné historie. Nakonec se můj příběh stal důvodem, proč jiné ženy nezmizely ze svých vlastních životů. Jednoho jarního večera jsem se vrátila k řece, kde jsem kdysi s Markem slibovala, že spolu zestárneme. Nebolelo to. Voda tekla dál, světla na nábřeží se chvěla a lidé se smáli u stolků venkovních kaváren. Uvědomila jsem si, že mě nezradila Praha, nezradila mě láska jako taková, nezradil mě osud. Zradili mě konkrétní lidé se jmény, podpisy a účty. A proto nebylo nutné přestat věřit všemu. Stačilo přestat věřit jim. Tato jednoduchá věta se pro mě stala novým začátkem. Nepřestala jsem být laskavá, jen jsem přestala být dostupná pro ty, kdo si pletli laskavost se slabostí. Nepřestala jsem pomáhat, jen jsem se naučila ptát, zda pomoc nekrmí něčí bezednou chamtivost. Nepřestala jsem toužit po blízkosti, jen jsem pochopila, že skutečná blízkost nikdy nežádá, abych kvůli ní přestala chránit sama sebe. A když se mě někdo dnes zeptá, co bylo mým největším vítězstvím, neřeknu, že to byl rozsudek, navrácené miliony ani zničená svatba. Největším vítězstvím bylo ráno, kdy jsem se probudila ve svém domě, otevřela okno, nadechla se čistého vzduchu a ani na vteřinu nepomyslela na Novotné. V tu chvíli jsem věděla, že jsem opravdu přežila. Ne jako stín ženy, kterou chtěli odstranit, ale jako celá, klidná a svobodná Hana Svobodová. Po několika měsících jsem se rozhodla otevřít malou přednášku pro ženy podnikatelky v Brně. Nechtěla jsem ze sebe dělat hrdinku ani oběť, ale věděla jsem, že mlčení chrání pachatele častěji než slušné lidi. Stála jsem před sálem plným žen různého věku a vyprávěla jsem jim ne o krvi, ne o pomstě, ale o dokumentech, heslech, přístupech, pojistkách, zdravotních plných mocích a hranicích ve vztazích. Řekla jsem jim, že romantika končí tam, kde někdo žádá přístup k vašemu účtu bez odpovědnosti. Řekla jsem jim, že manželství nemá být místo, kde žena předává své úspory jako vstupenku do cizí rodiny. Po skončení za mnou přišla starší paní a dlouho mi tiskla ruku. Její dcera prý právě prodávala zděděný byt, aby pomohla manželovi splatit dluhy jeho bratra. Druhý den mi napsala, že prodej zastavila a šla za právníkem. Tehdy jsem pochopila, že i bolest může být užitečná, když ji člověk přetaví v varování pro ostatní. Věra chtěla, aby moje jméno zmizelo z nemocniční zprávy a z rodinné historie. Nakonec se můj příběh stal důvodem, proč jiné ženy nezmizely ze svých vlastních životů. Jednoho jarního večera jsem se vrátila k řece, kde jsem kdysi s Markem slibovala, že spolu zestárneme. Nebolelo to. Voda tekla dál, světla na nábřeží se chvěla a lidé se smáli u stolků venkovních kaváren. Uvědomila jsem si, že mě nezradila Praha, nezradila mě láska jako taková, nezradil mě osud. Zradili mě konkrétní lidé se jmény, podpisy a účty. A proto nebylo nutné přestat věřit všemu. Stačilo přestat věřit jim. Tato jednoduchá věta se pro mě stala novým začátkem. Nepřestala jsem být laskavá, jen jsem přestala být dostupná pro ty, kdo si pletli laskavost se slabostí. Nepřestala jsem pomáhat, jen jsem se naučila ptát, zda pomoc nekrmí něčí bezednou chamtivost. Nepřestala jsem toužit po blízkosti, jen jsem pochopila, že skutečná blízkost nikdy nežádá, abych kvůli ní přestala chránit sama sebe. A když se mě někdo dnes zeptá, co bylo mým největším vítězstvím, neřeknu, že to byl rozsudek, navrácené miliony ani zničená svatba. Největším vítězstvím bylo ráno,
Kdy jsem se probudila ve svém domě, otevřela okno, nadechla se čistého vzduchu a ani na vteřinu nepomyslela na Novotné. V tu chvíli jsem věděla, že jsem opravdu přežila. Ne jako stín ženy, kterou chtěli odstranit, ale jako celá, klidná a svobodná Hana Svobodová. Po několika měsících jsem se rozhodla otevřít malou přednášku pro ženy podnikatelky v Brně. Nechtěla jsem ze sebe dělat hrdinku ani oběť, ale věděla jsem, že mlčení chrání pachatele častěji než slušné lidi. Stála jsem před sálem plným žen různého věku a vyprávěla jsem jim ne o krvi, ne o pomstě, ale o dokumentech, heslech, přístupech, pojistkách, zdravotních plných mocích a hranicích ve vztazích. Řekla jsem jim, že romantika končí tam, kde někdo žádá přístup k vašemu účtu bez odpovědnosti. Řekla jsem jim, že manželství nemá být místo, kde žena předává své úspory jako vstupenku do cizí rodiny. Po skončení za mnou přišla starší paní a dlouho mi tiskla ruku. Její dcera prý právě prodávala zděděný byt, aby pomohla manželovi splatit dluhy jeho bratra. Druhý den mi napsala, že prodej zastavila a šla za právníkem. Tehdy jsem pochopila, že i bolest může být užitečná, když ji člověk přetaví v varování pro ostatní. Věra chtěla, aby moje jméno zmizelo z nemocniční zprávy a z rodinné historie. Nakonec se můj příběh stal důvodem, proč jiné ženy nezmizely ze svých vlastních životů. Jednoho jarního večera jsem se vrátila k řece, kde jsem kdysi s Markem slibovala, že spolu zestárneme. Nebolelo to. Voda tekla dál, světla na nábřeží se chvěla a lidé se smáli u stolků venkovních kaváren. Uvědomila jsem si, že mě nezradila Praha, nezradila mě láska jako taková, nezradil mě osud. Zradili mě konkrétní lidé se jmény, podpisy a účty. A proto nebylo nutné přestat věřit všemu. Stačilo přestat věřit jim. Tato jednoduchá věta se pro mě stala novým začátkem. Nepřestala jsem být laskavá, jen jsem přestala být dostupná pro ty, kdo si pletli laskavost se slabostí. Nepřestala jsem pomáhat, jen jsem se naučila ptát, zda pomoc nekrmí něčí bezednou chamtivost. Nepřestala jsem toužit po blízkosti, jen jsem pochopila, že skutečná blízkost nikdy nežádá, abych kvůli ní přestala chránit sama sebe. A když se mě někdo dnes zeptá, co bylo mým největším vítězstvím, neřeknu, že to byl rozsudek, navrácené miliony ani zničená svatba. Největším vítězstvím bylo ráno, kdy jsem se probudila ve svém domě, otevřela okno, nadechla se čistého vzduchu a ani na vteřinu nepomyslela na Novotné. V tu chvíli jsem věděla, že jsem opravdu přežila, ne jako stín ženy, kterou chtěli odstranit, ale jako celá, klidná a svobodná Hana Svobodová.